a najednou přijedeš před místo, kde máš 10-metrový osnatý ploty, máš za sebou tři, z toho jeden je elektrický. Hele, byl jsem tam určitě atrakce, no, protože tam byly víceméně takový ty Mexičani 1,50 m, 1,60 m. Byl tam se mnou dokonce jeden týpek, který byl odsouzený za trojnásobnou vraždu. Oni ti ani oficiálně nemůžou říct, hele, budete deportovaný v pondělí v 7 ráno, tak se na to připravte. Takže zdarec, já vás všichni tady zdravím u dalšího videa. Dneska jsme tady s Michalem. Nevím. Určitě je důležité, abyste si před poslechem tohoto rozhovoru pustili náš předchozí díl, protože v něm zazněly věci, ke kterým se už dneska nebudeme vracet. Michal tady je proto, protože si prošel dost raritní zkušeností. Raritní myslím v tom, jak často takové zkušenosti slyšíte, ale vůbec ne raritní o tom, kolik lidí v reálu podstoupí, protože většina lidí, kteří takovou zkušenost podstoupí, se s ní rozhodně nebudou chlubit. Jenomže my vám tady řekneme, jak tohle probíhá. Michal strávil 67 dní 9 týdnů v imigračním jailu, v různých kempech a dokonce i ve vězení. A právě dneska se o tomhle budeme bavit, protože, jak už jste slyšeli v minulém videu, ta cesta k tomu, jak se do tohohle celo dostal, byla dost nevinná. Možná nebyla i myslena špatně, ale určitě prostě všechny okolnosti ho k tomu takhle dovedly. A najednou se ocitl v Texasu, v kempu. Mm-hmm. Byl jsi tam 7 dní, jak jsi nám řekl v předchozím videu. Přesně tak, v El Pasu 7 dní. A s tím, že nás prostě, nevím přesně, 9:30, 10:00 večer, přišli na ten tvůj blog, vyvolali jména, ty, zbal si věci, budeme tě přesouvat někam jinam, protože tady nemáme místo. OK. Takže a nevěděl jsi, kam pojedeš, na jak dlouho jedeš. Jsme se právě bavili i s tím Segry přítelem a on říkal, tak to máš dobrý, jedeš domů. Vyvolali tvoje jméno, jedeš domů. Jak může domů, když jsem nepodepsal deportační papír ještě, že? A to jsi věděl, že musíš něco podepsat, nebo jsi to myslel? Jsme věděli, protože tam jakoby chodějí právničky z nějaký neziskovky a oni ti říkají, jaký máš legální práva, říkají ti všechny ty informace, co potřebuješ vědět a takovýhle. Mm-hmm. Takže jsi věděl a přinesli takhle třeba 60-70 lidí do té centrální budovy, kde máš ty strážný. Teď tě všechny po jednom vyvolali, zkontrolovali jste si věci svoje, zase tě nahnali zpátky do cely, kde bylo 40 lidí a 15 stupňů, nedali ti ani deku. A čekal si třeba 15 hodin na převoz. OK. Ten převoz, když se čekáš té celé, nevíš kam jedeš, jaké pocity se ti honí hlavou, když víš, že tě někdo bude někde převážet a nevíš ani kam? Hele, já jsem popravdě byl docela naštvaný, protože nám nedovolili, nebo mě nedovolili ani pořádně se rozloučit se ségrou nebo se ségry přítelem a neřeknou ti, kam jedeš, na jak dlouho tam budeš a takhle. Oni řeknou, deportujeme nebo přesouváme tě pryč, protože tady není dost místa. OK, můžu se aspoň rozloučit se svojí ségrou, se svým přítelem, říct jim, že jedu jinam, protože oni to nevědí. Bohužel to nejde, nemáme na to čas. OK, takže rychlá akce. Takže do té doby jsi tam čekal 2 týdny nebo týden a potom na to není čas. V jaký moment jsi dozvěděl vůbec, kam jedeš? Hele, až když jsi tam dojel? Hele, až když jsem tam dojel, protože tam jsme tam měli třeba 4 strážní, které k nám byly přidělený. Na dejme tomu 70 lidí, 2 autobusy plný lidí, že jo. A zeptáš se, kam jedeš a jeden ti řekne, no ty a ty pojedeš do Ohio a ten druhý autobus jde do Clevelandu. OK, takže já jdu do Ohio. Ne, ty jdeš do Clevelandu, ten druhý autobus jde do Ohio. Takže sami nevíš. Takže kam vlastně jedu? No to uvidíš po cestě. Dali ti věci, naložili tvoje věci do autobusu, dali ti pouta na ruce, na pás, na nohy, spoutali tě kompletně. Takže prošacovali tě. Ty jsi jel takhle normálně? Seděl jsi, no víceméně takhle, protože se nemůžeš ani hnout, že máš ty pouta krátký, takže se nemůžeš ani poškrábat, když chceš. Naložili tě do autobusu, odvezli tě za roh, za ten detenční kemp, kde bylo letiště komerční. Tam jsme čekali 7,5-8 hodin na letadlo, až přiletělo. Mm-hmm. S tím, že nás naložili všechny do letadla. Letěli jsme vlastně z Texasu, nejdřív do Ohio. Ne, nejdřív do Clevelandu a z Clevelandu do Ohio. OK. A v tom Ohio, když jste tam přiletěli a ty jsi viděl, kde budeš. Mm-hmm. Zase, hloupá otázka, ale co jsi řekl? Hele, my jsme
popravdě ani nevěděli, nás přivezli, bylo nás tam třeba posledních 20 v letadle a vy si vystupte a pojedete tady tím autobusem. OK, tak jo. Naloží tě do autobusu, vyjedou s tebou na dálnici a vidíš, že jsi v Ohio, kde vidíš ohajský značky a Cleveland, že jo, hlavní město. Takže jdeš a kam jdeme? No, jedete tady kousek do toho dalšího detenčního kempu, kde vás prostě zadrží a to bude tečka na deportaci. Tak jedeš, že jo, jsi víceméně už třeba 30 hodin na cestě, bez jídla, bez vody, víceméně bez možnosti si dojít na záchod. Takže všichni unavený, vyčerpaný, protivný. A najednou přijedeš před místo, kde máš 10-metrový osnatý ploty, máš za sebou 3, z toho jeden je elektrický. Před bránou máš 4 strážní s brokovnicema v neprůstřelných vestách. A už si řekneš, že to asi nebude detenční kemp, protože ten by určitě neměl takovou ochranu. Takže ty s tou svojí předchozí zkušeností už si tak nějak dokázal selským rozumem pochopit, kde vůbec si, jo? Že přesně tohle tak. Už nebude to, co oni říkali, že to je detenční kemp. No takže ty ses regulárně dostal do jail, jo? Do vazby. Do federální basy. Hele, tak klasika, přivezli tě, zkontrolovali s tebou zase všechny tyto věci, sepsali to, dali ti nějakou uniformu, která pak může být na těch fotkách, dali ti nějaké jídlo, tady si počkejte a půjdete na prohlídku doktorovi, k psychiatrovi, k zubařovi a všechny tyhle možné prohlídky se nejdřív prošel, než si šel na celu. Jak dlouho tohle trvalo? Hele, jelikož nás tam bylo asi 40, tak to trvalo tuším asi 17 hodin. Jen to zapisování těch nových lidí. Pak nás teda postupně všechny brali na tu prohlídku k doktorovi, k psychiatrovi, k zubařovi a přivezli nás tuším ve 3 odpoledne a až 17:30 ráno jsem se dostal na celu, jakoby fyzicky na celu, kde jsem si mohl lehnout a spát. Jak dlouho jsi tam potom mohl spát? Hele, to už pak je na tobě, protože už jsi jakoby na tom bloku, jsi v celé. A on ti řekl, tady zůstaneš a tady prostě budeš čekat na tu svoji deportaci. A takže tam není jako vyloženě režim, že v 7 budíček a tak dále, tak dále. Hele, jakoby nějaký režim tam byl, byla tam, dejme tomu, od 17:30 do 7 snídaně, od 11:00 do 1:30 v oběd a od 5:00 do 6:30 večeře, tuším. Mhm. Jak bys porovnal jídlo v tom jailu oproti tomu detention center? Hele, jídlo bylo určitě horší. Já jsem tam jakoby teda ty jejich hlavní jídla, co tam dávají najet, protože tam byla možnost objednat si jednou týdně vlastní jídlo, když si měl s sebou peníze. Ale když to řeknu, tak snídaně byla většinou vajíčka, toast, nebo nějaký takový ty palačinky z prášku ze stopáče s javorovým syrupem, anebo ovoce. A oběd? Hele, v oběd to jsem si kolikrát myslel, že si nás spletli s bandou psů, protože si k obědu dostal jenom těstoviny, rozvařený na kaši, že si pomalu ani nepoznal toho těstoviny, s rajčatovou omáčkou. Já ještě rajčata moc nemusím, takže víš jak. A k tomu si dostal zmraženou mrkev na kostičky, takovou tu klasickou, jak se já koupit v Kaufmannu ze Hrvatsku, třeba broskve v nálevu. Okay. A to je všechno. Takže úplně pecka. Co třeba pitný režim? Tam si měl, byli jsme vlastně na tom bloku, že jo, nějakém, kde bylo třeba 30 cel. A měl si tam malou kuchyňku, kde si měl prostě dřez, nějaký kohoutek na pitnou vodu, na teplou vodu a takovýhle věci. Mm-hmm. S kolika lidma si v tom vězení přicházel do styku denně? Tak jakoby určitě se každý den celý den potkával s těma lidma, se kterýma se byl na bloku. To bylo víceméně od 60 do 80 lidí, tuším. Mm-hmm. Kolik z nich bylo z Evropy? Z Evropy jsem tam byl jedinej. Ptal ses třeba, kdo je tam a nejdál, jestli tam byl třeba nějaký Asiati přímo jakože z Asie, nebo byl tam někdo, nějaký domorodec z Nového Zélandu, nebo tam byl ty z té nejvzdálenější země? Hele, nejvzdálenější jsem tam byl podle mě já, protože tam jinak byli lidi ze Střední Ameriky, můžu jmenovat třeba Honduras, El Salvador, Belize, Guatemala a tyhle státy. Okay. Někdo z nich byl tam už opakovaně třeba? Tam jakoby ne, to spíš v tom kempu. V tom kempu, mm-hmm. Okay. Protože v tom vězení, kdež ty zprávy byl, tak přece tam se setkáš i s lidma, kteří tam jsou pro jiné prohřešky, než jako, že překročili Estu. Ne. Jak třeba jako oni nahlíželi na tebe? Jsi tam exotika, vyčníváš davu úplně brutálně, jsi tam sám za sebe. Hele, byl jsem tam určitě atrakce, no, protože tam byli víceméně takový ty Mexičani 1,50 m, 1,60 m. A tím to hasne. A já jsem tam byl víceméně jediný bílej. Jinak tam bylo 90% hnědejch nebo černých. Jakože hodně černých. No a jak to by přistupovali?
Jako bavili se s tebou, nebo jakože nenávist, nebo... Hele, tam jakoby ta nenávist a to násilí vůbec není, jak si každý myslí. Tam, dejme tomu, že ty federální případy, co tam jsou za vraždu a takhle, tak oni mají nějaký výhody, oni tam můžou mít vlastní telefon, být nějak v kontaktu s rodinou, mají tam vlastní notebooky, televizi třeba, dejme tomu, přímo na celé. A oni mu to nechtějí přijít kvůli tomu, že někoho napadnou. Takže oni, jakoby, když viděli, že tam má dojít k nějakému násilí, tak radši ještě šli bokem, než aby se toho účastnili. Aby se do toho nezamotali, jo? To jídlo, to probíhá jak? To probíhá na celé, nebo jdeš do jídelny? Hele, to máš takový ten klasický vězeňský blok, jak můžeš vidět víceméně v každém americkém filmu. Máš prostě dvoupatrový blok, kde máš do kolečka cely. A dole stoly. V prostředku máš pár stolů, s tím, že vzadu máš sprchy a nějakou tu místnost, kde si můžeš natočit vodu a takovýhle věci. Jak ty s takovým tím normálním českým myšlením, které se nikdy nedostalo do takového, řekněme, průseru, se najednou vypořádá s tím, že ne, že jsi v totálně cizojazyčném prostředí, kde téměř nikdo nemluví anglicky, v totální stresové situaci s jídlem, na které vůbec nejsi zvyklý, a navíc tam nemáš ještě žádné soukromí. Tam to právě nebylo tak hrozný, jak si každý myslí. Nebylo, jo? Dejme tomu, že když začnu těma sprchama, tak jsi měl třeba 7 nebo 8 sprch v řadě, nad kterýma teda byla kamera, což je jasný, ale měl jsi všechny oddělený třeba do úrovně pasu zíčkou a pak takovým tím klasickým závěsem. Takže jakoby soukromí tam bylo, tak to super, tím, že záchody jsi měl na celé, kde jsi byl víceméně většinou ve dvou nebo maximálně ve třech. Tak to je super, ne? Že alespoň jsi tam byl jako s těma stejnýma lidma pořád a určitě jsi tam vybudoval nějaký, nechci říct důvěra, ale prostě jako, že když si s něma nějakou dobu, s těma lidma trochu poznáš, tak no, určitě se s něma poznáš. Co to třeba bylo za charaktery? Hele, hodně lidí byly takový ty prostě, co se chtějí do Ameriky dostat za prací. Takže takový ty prostě typický Mexičani a chtějí se dostat do Ameriky, aby měli lepší život. Bylo tam pár jakoby lidí, kteří byli zavřený za násilný případy. Byl tam se mnou dokonce jeden týpek, který byl odsouzený za trojnásobnou vraždu. Černej, mimochodem. Ale hrozně v pohodě týpek, ale já jsem se nikoho lepšího nepotkal. Já vím, že to může znít blbě, ale já jsem se s ním bavil. Jasně, hele. Jasně. A říkám, jako nechci mít žádný problém, vím, že se jde vraždu a takhle, tak jenom jako všechno v pohodě a to. A on, jo, hele, všechno v pohodě. Jestli chceš, tak mám kafe, polívku, můžeš si přijít a to. Říkám, ne to a jako spíš to nechci asi, skončit s nožem v zádech a takhle výšák. Ty jsi tam byl úplně celou dobu, až do doby, kdy tě propustili? Přímo tady, mezi těmahle všema lidma na těch těstovinách. Každý den oběd byly těstoviny. Víceméně jo, no, tam byly ty obědy, dejme tomu, že byly třeba 3 nebo 4 druhý jídel, kteří se tam prostě točili každý den. Ale byla tam jakoby možnost, že tam byla nějaká firma, která tam dovážela vlastní jídlo, něco jako máš třeba Tesco rozvoz. Když to přirovnám tak, a měl si tam prostě, já nevím, dali ti, když je tam zavřeli, tak si dostal list, kde byly třeba 4 A4 jídel, mohl si tam vybrat od polívek přes nějaký dezerty, dokonce tam byla zmrzlina, žiletky si tam mohl objednat. Kolik to stálo tyhle věci oproti tomu, kolik to stojí na svobodě? Hele, bylo to určitě levnější oproti tomu, co to stojí venku. Cože? Ale bylo to díky tomu, že to byly věci, které byly darované těma velkýma společnostmi, jako máš Walmart, jo, jasně. Jakoby na charitu. Jo, takhle, ok. Jak jsi tam trávil čas v tomhle prostředí? Protože čas to tam je jediná věc, co tam máš, ne? Čas je jediná věc, kterou máš, přesně tak. Ale byla tam určitě dost velká knihovna, takže jsi mohl číst, když jsi chtěl. Což jakoby četl jsem tam dost, ale měl jsi tam přímo na bloku, měl jsi v každém rohu třeba 150 plazmu televizi. Měl jsi 2 v angličtině, 2 ve španělštině. S tím, že jsi dostal při tom, když je zavřel, jak jsi dostal takový malinký rádio, který jsi mohl naladit na tu televizi a mohl si vlastně koukat na televizi a poslouchat do sluchátek a nemusel se o nikoho vůbec zajímat. Jo, takhle, ok. Jak tě tam po tom, co jsi tam byl, ty jsi říkal, že se ti Mexičani tam dostočili, že za týden, ty jsi tam musel být jak rada starších, ne? Po těch x týdnech, že jsi už tam všechno věděl. Víceméně jakoby ono, z těch případů, které tam byly kvůli imigračnímu, tak jsem tam byl víceméně nejdíl, oni se tomu všichni divili, hele, to je divný, ty jsi prostě z Evropy, ty jsi jenom přitáhl víza a ty tady jsi zavřený už třeba měsíc. Jako co na to říká právník, kdy jdeš k soudcovi a takhle, víš. Takže a každý oni se jako... tomu divil. Takže oni, jako když slyšeli ten tvůj příběh, tak ještě navíc si byl pro ně zajímavý i z tohohle důvodu. Nejenom, že jsi bílý asi z Evropy, ale i proto, protože tam sedíš strašně dlouho,
Zatímco oni jdou tam a zpátky a... Oni se tam otočejí dvakrát, třikrát za měsíc, jo, kolikrát a jo, jo. Já jsem tam prostě seděl ten měsíc a čekal jsem a na deportaci. A ty jsi tam byl pořád. Kdo tě tam hlídá v té věznici? Hele, předtím říkal, že to bylo security, tady to je kdo? Tady to byla taky jakoby víceméně, nebyli to klasický policajti ani federální agenti, byla to nějaká bezpečnostní služba najmutá přímo tím vězením. A s tím, že jsi měl tři strážce jakoby na každý blok, který tam seděl v nějaký té své místnosti omřížovaný a který na tebe dávali pozor. Vždycky chodili třeba jednou za 2 hodiny na obchůzku po tom bloku, kontrolovali cely. A jinak víceméně, oni viděli, že tam nemůžeš víceméně kromě násilnic udělat, že jo. Takže oni tě koukají na kamery, ale víceméně tam celou dobu sedějí a koukají se třeba na televize. Jak je to třeba tam s návštěvama? Kdyby tam někdo, kdyby třeba tvoje máma s tátou přiletěli, ale tam mohli by tě vidět nebo ne? Ty jako deportační, nebo ty jako v deportačním procesu nemáš na návštěvě nárok. Ale ty, co tam byly za federální případy, třeba za vraždu nebo takhle, tak měli nárok jednou týdně na hodinu a půl, tuším, na návštěvu. Je tam nějaký kontakt, nebo je to přes sklo nebo přes telefon, neříkali ti? Je to případ od případu. Okay. Ty, jakoby, co tam nejsou třeba za nějaký násilný čin, ale takhle, tak můžou sedět přímo u stolu se svojí rodinou. Ty, co tam jsou za vraždu, nebo za takovýhle případy, tak koukají přes sklo. Tvoji třeba rodiče nebo rodina viděli, co se děje od prvního dne, nebo jste nějakou dobu zmizli z povrchu zemského, než jste se jim zpětně ozvali? Byli jsme víceméně v kontaktu, ale nebylo to, aspoň z mojí strany, to nebylo v každodenním kontaktu. Volali jsme si třeba jednou, dvakrát týdně s rodinou. Jak to oni brali? Snažili se vyhledat nějakou pomoc, třeba jako legální pomoc, nebo viděli, že to je prostě nutné zložit, to tam musíš odsedět? Hele, určitě se snažili, ale ty, když jsi zavřený v base za deportaci a čekáš na deportaci, tak s tím víceméně neudělá nikdo nic. My jsme se bavili i s českým konzulátem, českou ambasádou a ani oni pro nás nemohli nic udělat. Takže úplně jako je to jenom na tobě, ty a čas. Nic jiného. Jenom prostě čekáš. Jaká je tvoje zkušenost s těma agentama od ICE? Immigration Customs Enforcement. Hele, podle mě jakoby to jsou lidi, kteří jenom dělají svoji práci, víš. Já jsem se s nima teda potkal jenom párkrát víceméně při těch převozech a takhle. Když mě vezli na to letiště, pak když už mě deportovali, tak oni řekli, hele, vím, že tady měsíce děl, jestli kouříš, můžeš si dát tady cigáro. My tě pustíme, můžeš si tady koupit kafe nebo něco k jídlu a takhle. Takže úplně jako v pohodě lidský přístup. Jako, určitě, určitě. Jako, že prostě jsou to normální typci od rodin, co jenom dělají svou práci, jo? Hele, mě dovolili si vzít telefon hned potom, co mě propustili z vězení. Což by teoreticky taky neměli. Takže předtím, když byl na letiště, už si jako měl svůj telefon, nebo při převozu na letiště už si taky měl svůj telefon. Už měl telefon. Dobře, teďka bych se trošku chtěl rozpovídat o tom, jak vůbec vypadá ten proces, jo, ty tam sedíš v tom jailu, jsou kolem tebe sami neznámí lidi, ještě můžeme třeba zmínit, jestli jsi tam našel nějakého kamoša, s kterým jsi tam mluvil, protože moc lidí asi nemluví anglicky, ne? Hele, byli jsme tam víceméně jediný dva, který mluvili anglicky. Z kolika? Z 80 lidí. Ok, je polsky tam mluvil kolik lidí? Nikdo. Proč je pana mluvit pan po polsky? Nikdo? Hele, drtivá většina lidí tam mluvila španělsky, drtivá většina strážnek tam mluvila španělsky a když si na někoho spustil anglicky, tak bylo vidět, že mu trvá, že musí přemýšlet, aby vůbec věděl, co po něm chceš. Ok, takže kamuša si našel jednoho. Možná bychom tady mohli lidem ukázat fotku s kamušem. A mohl bys třeba vysvětlit, pak střihnout. A můžeš potom vysvětlit i, nebo teď můžeš vysvětlit lidem, jak ta fotka vůbec vznikla? To je taky hrozně vtipný. Oni ti, tam si můžeš, když máš peníze, tak si můžeš koupit nebo objednat z té služby fototiket za dolar. To znamená, že oni ti na tom dvoře, kde máš nějaký ty hřiště, posilovny a takovýhle věci, tak oni ti dovolí tam udělat fotku. Za dolar. Za dolar. Takže si můžeš base fotit. Můžeš si udělat fotku base. Takže když zaplatíš, máš všechno. No, přesně tak. Okay. Máš peníze, můžeš všechno. Takže když se teďka dostaneme k tomu, jak funguje ten deportační proces. Nikdo si to nedokáže představit, většina lidí ti řekne, o, to se ti nestane. Jo, řeknou ti jako spoustu takových nesmyslů. Ty jsi s tím prošel, jak to probíhá? Prostě sedíš v base a co teď? Sedíš v base s tím, že jakoby jediná tvoje naděje na informace, které ti opravdu k něčemu budou, jsou ty úředníci z ICE. ICE je zkrátka... Immigration Customs Enforcement. Přesně tak. S těma ani nejseš v kontaktu jakoby z očí do očí, nevidíš je osobně, ale dovolí ti napsat jim dopis. Sice je to vtipný, že jim píšeš dopis, když sedí víceméně o pár metrů vedle v kanceláři, ale musíš jim napsat dopis, oni si ho přečtou a mají týden na to, aby ti odpověděli. Týden. Týden. Takže ty, a v tom dopise může být co? Prosím, chci kartáček na zuby?
Tam jde spíš jakoby o informace o tvém procesu, ptáš se tam ohledně právnických věcí a takhle. Možná bychom mohli lidem ten dopis ukázat. Určitě. Takže my tady máme právě ukázku z tohohle dopisu a víceméně to je jenom formulář, který ukazuje nějaké tvoje osobní údaje, proto ho tady do toho nedáme. Ale s tím, když já to tady vidím, tak tady je předepsané nějaké otázky, které třeba tady první je my bond, to znamená moje kauce, další můj datum soudu a tak dále, takže ty bys to jenom zaškrtl, ale potom je tady sekce jako ostatní a ty tam můžeš napsat cokoliv. Tam si můžeš napsat přímo, co chceš vědět. A oni ti musí na všechno odpovědět. Okay. A tady právě vidím ta odpověď. Ale tady sám vidíš, že ty můžeš napsat dva odstavce otázky a oni ti odpovědí v jedné větě, protože pro ně jakoby nejseš vůbec důležitý. Vidím to tady, že to je takové strašně strohé, že je to jako jenom v pár slovech ta odpověď. Tady pod tím máte jakože odpověď, jo, jenom to takhle ukážu, že tady je jeho otázka a tady pod tím je odpověď. A tohle, tenhle formulář si musel dělat vždycky, když se chtěl na něco zeptat. Vždycky. Není to takové, že když někdo okolo jde, tak ty se ho zastavíš ne, a zeptáš. Ono je zvláštní, že ty jsi říkal, že jsi ve federálním vězení, kde se hodí za vraždu, ale přitom dopis posíláš někomu z ICE, kdo sedí vedle. Tenhle papír, když jsi viděl poprvé, tak jsi přemýšlel, jak to vyplnit a potom už to psal, jak... Jo. Okay. Poslal jsem za ten měsíc víceméně třeba 3 nebo 4 a vždycky mi napsali to samý. Takže pak už jsem se ani nesnažil. A měl jsi někdy třeba takové myšlenky toho, že jsi říkal, ty já tady strnu třeba rok? Mhm, určitě jo. Hned ze začátku jsem říkal, tak teď jsem jako regulérně prostě v oficiální base. Jsem tady nevinný, protože jsem nic neudělal, že jo. Oproti těm lidem, co tady sedí jako za vraždu a takhle. A teď prostě nevíš, že jo. A napiš si dopis a čekáš tady na odpověď prostě. To je hustý. Tím, že nemůžeš být víceméně skoro vůbec v kontaktu se svojí rodinou. Mm-hmm. Protože oni tam nedovolí mít tolik hotovosti, aby si mohl každý den sedět půl hodiny na telefonu. Kolik stojí ten telefon? Hele, stálo to, tuším, $1.75 za minutu do Česka. Oni ti jako z ničeho nic čistého nebe potom napsali, že tvůj deportační den je tenhle, připrav se z basy kufr, nebo je? Oni ti právě tohle víceméně vůbec nenapíšou. Jak sám můžeš vidět, tak mě v tom poslední dopise napsali, vaše deportace bude během 10 dní. A tím to pro ně hasne, oni ti ani oficiálně nemůžou říct, hele, budete deportovaný v pondělí v 7 ráno, tak se na to připravte. Ty už bys mohl plánovat nějaký útěky a takovýhle věci. Jak třeba na tohle, na tenhle postup reagují lidi, jak tam byli ti ostatní? Taky píšou takové nějaké formuláře, nebo to prostě vzdali? A... Ale tam víceméně jsou lidi, kteří tam jakoby chtěli legálně zůstat, i když je chytli, takže oni se spíš zajímali o to, jo, jako... jaký je jejich bond, kdy se můžou vidět s právníkem, jo, kdy budou mít soud a takovýhle věci. Jasně. Sedíš tam x týdnů a najednou ti přijde, budeš deportovaný. Co se ti jako honí hlavou? Jaké myšlenky? Říkáš si konečně? Tak nebo? Určitě těch posledních 10 dní bylo nekonečných, že jo? Protože ty jsi to už vlastně věděl. Ty víš, že budeš deportovaný během 10 dní a počítáš každou minutu, že jo? Mm-hmm. A tam to ještě nebylo tak, že oni by tě mohli každý den vzít a odvíst. Tam to bylo tak, že oni když tě odvážili z tohohle vězení na deportaci nebo někam jinam, tak odvážili vždycky třeba v úterý v 5 ráno. Myslím, že v pondělí večer přišli, zbal si věci, my tě odbukujeme a v úterý ráno pojedeš. Mm-hmm. A ty si věděl, když nepřišli tohle pondělí večer, tak musí přijít to další pondělí večer. Přijeli dva úředníci federální v neprůstřelných vestách se zbraněma. Přišli si pro mě víceméně do té čekací cely, kde jsem čekal, když jsem byl odbukovaný. A seděli mi klasický pouta, ruce, nohy, pás, že jo. Vytáhli ti i kaničky z bot. Vzali ti věci, naložili tě do dodávky zamřížovaný a odvezli tě na letiště. A na letiště tě odvezli na normální standardní letiště? Standardní letiště. Standardním postupem, že jdeš přes tu security je, nebo někudy. To je právě taky celkem vtipná storka, protože mě vedli na letiště s tím, že jakoby už chtěli, aby to vypadalo, že jsem jakoby volnej. Takže oni ti hodili mikinu přes spoutaný ruce, už ti povolili ten pás. Ale měl si spoutaný ruce. Hodil ti přes to mikinu a my ti vezmeme kufr a běž a až budeš u letadla, tak my tě pustíme. Takže dobrý, ty sice se tváří, že jsi jakoby volnej, máš mikinu přes ruce, spoutaný, ale furt máš spoutaný nohy a to vidí každý, víš jak. Takže ty prostě sedíš na komerčním letišti, kde je 100 000 lidí, jdeš tam před těma 100 000 lidma takhle, že jo, protože nemůžeš udělat ani pořádný krok. A každý to ví, každý na tebe kouká, každý ví, že je něco špatně, ale ty se musíš tvářit, že jsi v pohodě. Přitom jdou dva agenti FBI v neprůstřelných vestách a se zbraněma. A ty se máš tvářit, že všechno v pohodě. Takže super, užíval jsi to. Jo. Přivezli mě do toho Clevelandu na letiště.
Potom teď jsem letěl do New Yorku, čímž jsem v New Yorku měl ještě asi 3 hodiny čekačku na letadlo do Česka. A v New Yorku tě tak někdo hlídal, nebo ne? V New Yorku si pro mě přišli další 2 agenti, kteří mě odvedli tam k ním na nějakou zadržovací stanici a tam mě ještě na ty 3 hodiny posadili do cely. Takže dostal si knížku, dostal si své věci, můžeš se přivlíknout, můžeš tady číst, ale prostě tady musí být ještě ty 3 hodiny, než ti poletí letadlo. A se ségrou se potkal až to v New Yorku? Se ségrou jsem se potkal až v New Yorku, přímo před terminálem, odkud nám mělo letět letadlo. Přímo v tom, u gateu. Okay. A tam si taky měl ty pouta? Tam už jsem pouta právě neměl. Protože oni tě odemkli před nástupem do toho letadla do New Yorku. Mm-hmm. A od té doby už pak, je neměl. Pak v New Yorku už mě vlastně nepoutali. Mm-hmm. Já si myslím, že tohle je takové dobré shrnutí asi té story. Je ještě něco, co jsme fakt jako zapomněli říct a něco, co by stálo za to fakt zmínit? Já si myslím, tvého příběhu. Že je to asi víceméně všechno. Jo? Ok, tak super. Jako zase bych na konec tohle videa bych rád řekl, že prostě tohle je story, kterou vám jako jen tak nikdo neřekne. Já jsem strašně rád na to, že jsi takový výřečný a že nám to řekneš, protože lidi to potřebují slyšet, protože každý si tady myslí, že když dělá něco špatně, že to ve finále potom je OK a je to dobře, i když je to prostě špatně. Jako málo kdo vám řekne tuhle story, i když tímhle postupem si projde prostě strašně hodně lidí, ale nikdo vám to jako se tím nepochopí, protože každý tady má nějakou story. A já si myslím, že to bylo všechno. V dalším videu uvidíte právě, jak se tahle story liší od story tvojí sestry, protože předpokládám, že ta je zase úplně jiná. Ta je úplně jiná, naprosto. A trošku vím o tom jejím příběhu trošku víc z toho, co mi řekla, než o tom tvojem. Takže jsem na to sám zvědavý, jak potom to bude, jak si to budu moc porovnat z toho, co jsi mi teďka řekl. Takže pokud chcete vidět i třetí díl, tak za chvilku bude taky online. Já děkuju tobě, že jsi tady byl takový ochotný mi to děkuju, říct. Já děkuju, že jsi mohl přijít. Já děkuju vám, že jste skloukli tohle video a rozhodně si nenechte ujít díl číslo 3 a zase se uvidíme příště. Čau.